V 7 knížkách jsme se dozvěděli, že hulka si vybírá kouzelníka a také jsme zjistili základy toho, jak hulky fungují. My se dneska na tuto problematiku podíváme podrobněji a zjistíme například, jestli je bizová hulka opravdu ta nejmocnější. Pokud se vám video se 7 nejmocnějšími hulkami bude líbit, nezapomeňte na like a jdeme na to. Hulka je prostředek, který usměrňuje moc kouzelníka. Především v Africe na hulky vůbec nenarazíme, protože místní kouzelníci čarují bez nich. V Evropě se ale už po generace hulky používají a pro kouzelníky je tak díky nim lehčí čarovat. To, jaké bude mít hulka vlastnosti, určují hlavně dvě věci, a to je její jádro a použité dřevo. Mezi dřeva, která se používala na tvorbu hůlek, můžeme uvést například javorové dřevo, které si často vybíralo cestovatele s ambicemi, nebo akáciové dřevo, které často odmítá provádět kouzla s jiným kouzelníkem než s pravým vlastníkem hůlky. Kromě dřeva máme ale taky jádra. Z těch si uvedeme například dračí blánu, která patřila k těm více poddajným černé magii, nebo roh z rohatého hada, který byl velice citlivý na hadí jazyk a v případě nebezpečí na něj upozornil tichým zvukem. Je zvláštní, že vám je souzena právě tahle, když díky její sestře máte tuhle jizvu. Typů dřev a jeder je ale velké množství a pokud byste na ně chtěli samostatné video, tak si o něj můžete napsat do komentáře. My už se ale přesuneme ke vztahu hůlky s kouzelníkem. Jak víme, tak hůlka si vybírá kouzelníka a tomu se vždy čaruje lépe s hůlkou, která mu patří. Opravdu mocní čarodějové sice zvládnou provést pokročilá kouzla s jakoukoliv hůlkou, ale jejich efektivita není tak velká. Na předání vlastnictví hůlky jinému kouzelníkovi u některých hůlek stačí, když nový majitel hůlku vezme nedobrovolně původnímu majiteli. Některé hůlky ale vyžadovaly větší násilí při převzetí a většina hůlek u nových majitelů už nefungovala tak dobře jako u těch původních. Před seznamem ještě upozorním na to, že hůlka nijak neovlivňuje to, jak doopravdy mocný je kouzelník. Tohle byla hůlka draka Malfoje. Byla. 10. místo. Hůlka Filiuse Kratiknota. Hůlku si pravděpodobně profesor Kratiknot pořídil, když mu bylo 11 u Ollivandra. S hůlkou se pak dokázal stát šampionem v soubojích a magie, kterou s ní prováděl, zdaleka nekončí zde. Kratiknot totiž se svou hůlkou dokázal sesílat řadu pokročilých kouzelných formulí a také ji používal, když učil stovky studentů v Bradavicích. Délku jádro ani použité dřevo ale bohužel neznáme. Deváté místo. Hůlka Luciuse Malfoje. Na tento seznam se dostala i hůlka Smrtijeda, který byl jedním z těch nejbližších lordu Voldemortovi. Tuto hůlku Lucius pravděpodobně získal až později ve svém životě a je možné, že se jedná o 1000 let starou hůlku jeho předka. Hůlka měla na svém konci hadí hlavu a dala se tak zasunout do chodící hole, kde ji také Lucius často nechával. Hůlku měl u sebe Draco během doby, kdy byl Lucius v Azkabanu. Když se ale vrátil, tak mu Draco dal jeho hůlku zpět. Voldemort ale při jednom setkání požadoval, aby mu někdo ze Smrtijedů půjčil svou hůlku. Nikdo se nenabídnul a tak si pán zla vzal hůlku Luciuse. To kromě pomsty za zničenou věžbu také značí to, že pán zla usoudil, že Luciusova hůlka je mocná. To pán zla dokázal i zabitím Charity Barbidgeové nebo Alastora Moodyho. Luciusova hůlka vyrobená z jilmového dřeva a z dračí blánu, ale už nevydržela své setkání s hůlkou Harryho Pottera a praskla. Osmé místo. Hůlka Minervy McGonagallové. Tato hůlka byla velice podobná své majitelce. Dá se totiž popsat jako elegantní a mocná. Hůlka je z tvrdšího dřeva a slouží dobře na přeměňování, což je předmět, ve kterém Minerva vynikala. Ta si svou hůlku pořídila pravděpodobně v 11 letech od Ollivandra a dokázala s ní pak projít úspěšně Bradavice. Při druhé kouzelnické válce jí hůlka také dobře posloužila, protože Minerva byla schopná přežít i přesto, že se jednal o jednu z nejbližších Albusy Brumbálovi. S hůlkou pak aktivovala obranu Bradavic, vyčarovala najednou 3 patrony a také se zvládla spolu s Kingsem a Horáciem Křiklanem bránit Voldemortovi. Hůlka měřila 9,5 palce a byla z jídlového dřeva s jádrem z dračího srdce. Sedmé místo. Hůlka Severuse Snape'a. Vlastníka této hůlky není ani potřeba představovat. Severus s hůlkou dokázal už jako velice mladý vytvořit 7 kouzel a svou moc a moc hůlky nám poté dokazoval i v budoucnu. S touto hůlkou také bojoval v řadě soubojů a také s ní zabil Albuse Brumbála na jeho příkaz. Jádro, použité dřevo ani délku této mocné hůlky ale neznáme. Avada Kedavra. Šesté místo. Hůlka Bellatrix Lestrangeové. V tomto případě se budeme bavit o hůlce, kterou měla Bellatrix předtím, než jí byla ukradena Harrym, Ronem a Hermionou za pomoci Dobbyho. S touto hůlkou dokázala provést Bellatrix spoustu činů, které jí vysloužily nebo měly vysloužit do životí v Azkabanu. S hůlkou mučila Longbottomovi, bojovala s ní v řadě bitev a zabila s ní nemalé množství nejen kouzelníků.
Naposledy ale použila u Malfoyových dej hulku vzalo trio a dál ji používala Hermiona. Ta si sice stěžovala, že s touto hulkou se jí hůř čaruje, ale i tak se jednalo o mocný předmět. Hulka se pak i postavila své původní majitelce, když s ní Hermiona spolu s Lenkou a Ginny bojovala proti Bellatrix při bitvě o Bradavice. Hulku popsal Garrick Ollivander jako nepoddajnou a měřila 12 a 3 čtvrtě palce. Byla vyrobena z dračí blány a ořechového dřeva, které bylo často v legendách považováno za jedovaté. Páté místo, hulka Gellerta Grindelwalda. Do druhé poloviny se probojovala hulka, kterou Gellert Grindelwald vlastnil před tou Bezovou. S ní prováděl tento černokněžník řadu kouzel a pokusů, které vedly až k jeho vyloučení ze školy. S hulkou také sesal Grindelwald kletbu Cruciatus na Aberforta a také je možné, že její obětí byla Ariana Brumbálová. Posledním činem této hulky bylo seslání obračujícího kouzla na Gregoroviče, který měl Bezovou hulku. Té se Gellert zmocnil a s ní se pak snažil odhalit kouzelnický svět mudlů. U Grindelwaldovy staré hulky ale jen víme, jak vypadala, délku, jádro ani dřevo, které bylo použito, totiž neznáme. Čtvrté místo, hulka Harryho Pottera. Těsně se na stupně vítězů nedostala hulka, kterou si Harry pořídil, když mu bylo 11 let. S hulkou dokázal opravdu hodně a mezi jeho největší úspěchy můžeme uvést vyčarování patrona nebo obranu před Lordem Voldemortem. Zde také narážíme na zajímavou vlastnost této hulky. Ta byla 11 palců dlouhá a měla cesmínové dřevo a jádro z pera Fénixe. Fénix Fox ale upustil dvě pera a kromě Harryho hulky bylo to druhé v hulce Lorda Voldemorta. Kdybychom si ale měli jmenovat vše, co Harry s touto hulkou dokázal, tak bychom tu byli dlouho. Zlom však nastal, a to doslova, když byla Harryho hulka zlomena při útěku z Godrikova dolu. Harry se pokusil hulku spravit, ale nepovedlo se mu to a nechával si ji tak u sebe až do konce kouzelnické války. Po ní se totiž stal majitelem Bezové hulky, se kterou dokázal tu svou už spravit a mohl ji tak používat dál. Expecto Patronum! Třetí místo, hulka Lorda Voldemorta. Před svým dojčetem se umístila hulka Pána Zla. Ta má na svém kontě téměř nejvíce obětí ze všech hulek. Mezi ty, kteří podlehli Voldemortovi, patří například James a Lily Potterovi, Amélie Bonesová, Berta Jorkinsonová a spousta dalších. Hulka ale byla mocná a tak s ní kletbu Avada Kedavra na Cedrica Diggoryho dokázal seslat i Červíček, a to i přesto, že mu hulka nepatřila. Stejně jako v předchozím případě ale nemá cenu jmenovat vše, co tato hulka dokázala, protože by byl seznam obětí velice objemný. Když ale Voldemort zjistil, že jeho hulka má shodné jádro s tou Harryho, tak začal hledat novou. Po několika pokusech se dostal k Bezové hulce, kterou nahradil svou původní. Tu vyrobil pan Ollivander z tisového dřeva a byla 13,5 palce dlouhá. Její jádro bylo samozřejmě pero z Fénixe Foxe. Druhé místo, hulka Albuse Brumbála. Stříbrnou pozici obsadila hulka, o které toho moc nevíme. Albus Brumbál si ale pravděpodobně pořídil od Gerbolta Ollivandra, když mu bylo 11 let a sloužila mu až do roku 1945. Porazil s ní totiž Gellerta Grindelwalda, který v té době měl Bezovou hulku. Porazit tuto hulku nebylo snadné a to, že se to Albusi podařilo, nám může dokazovat kromě jeho moci i moc jeho hulky. Ta na sobě měla vyrytou runu, která znamenala buď výhru nad temnotou nebo změnu k lepšímu a harmonii. Kromě tohoto a vzhledu ale o hulce další informace nevíme. Že se z těch prvních dvou nepoučil. První místo, Bezová hulka. Na prvním místě se umístila samozřejmě hulka, o které se povídá už celá staletí. Tato ze tří relikví smrtí je tou, po které se hnalo nejvíce kouzelníků a také způsobila nejvíce smrtí. Bezová hulka byla jiná než ostatní, protože její věrnost se často měnila a sloužila nejlépe tomu, kdo byl nejmocnější. Stačilo tak přemoc kouzelníka, který ji vlastnil za použití těch nejjednodušších kouzel a hulka hned změnila svou loajalitu. Mezi její nejznámější vlastníky tak patřili Antioch Peverell, Gellert Grindelwald, Albus Brumbál a Harry Potter. Krvavou historii této hulky přerušil Albus Brumbál, který s ní jako jeden z mála neproléval krev. Úplný konec moci této hulky chtěl Harry Potter a tak se rozhodl s Bezovou hulkou jen spravit svou starou hulku. To tak dokazuje moc Bezové hulky, která jako jediná dokázala opravit rozbitou Harryho hulku. Pokud by Harryho ale nikdo během jeho života neporazil, tak by moc této hulky zemřela spolu s ním. Bezová hulka byla nadprůměrně dlouhá, protože měřila 15 palců. Stejně neobvyklé bylo ale i bezové dřevo nebo jádro z ohonu Testrála. Pokud se vám video líbilo a nechcete přijít o další, tak nezapomeňte dát odběr. Budu taky rád, když napíšete do komentáře, jak vypadá váš seznam nejsilnějších hůlek.